Dámy a pánové, já vás srdečně vítám na konferenci nové politické pravicové konzervativní strany Republika. A já proto hned na začátek na pódium pozvu jednoho ze zakladatelů strany Republika, panu Michalu Babákovi. Dobré poledne, tak abych řekl pravdu, tak to jsem nečekal. Nicméně rád bych vás taktéž pozdravil. Také bych zdůraznil to, co tady Oťásek už řekl, že jsem velmi rád, že se nás tady sešlo tolik, ani jsme nečekali, když jsme před 3 až 4 měsíci začali jezdit po České republice křížem krážem a začali vysvětlovat, co chceme udělat, že to bude mít takový pozitivní ohlas a pozitivní dopad. Nicméně myslím si, že jsme na začátku, možná si můžeme odfajfkovat, řekněme, první éru republiky, to znamená jakési zakotvení republiky do celorepublikového měřítka. Dobře si uvědomujeme i po tom, co jsme prožili na politické celostátní úrovni, že dnes je politika sprosté slovo a že dnes dostat vás do politiky, aktivovat vás je velmi složité a proto si toho nesmírně vážíme a z toho důvodu uděláme maximum pro to, aby jsme vás nesklamali, aby jsme to dělali jinak než doposud, aby jsme se, řekněme, poučili ze svých chyb a abychom přesvědčili maximum množství lidí, že to jde dělat. Že to jde dělat jinak než doposud, kdy, věřte mě, nás řídí, řekněme, pár miliardářů přes pár desítek politiků, kteří jsou loutkami. A tito miliardáři mají bohužel dnes velké propojení k jednak americkým a jednak ruským zpravodajským službám. Takže bohužel my ani nejsme schopni rozhodovat tady v tuto chvíli sami o sobě. A to si myslím, že je hlavním důvodem toho, proč na sebe náš národ není hrdý. Není to jenom věc, která se stala před 20 až 30 lety, ale je to i momentální politický stav. Já nebudu zdržovat, myslím si, že máme před sebou ještě dnes hodně práce. Já si myslím, že jsme velké úsilí, nejenom my, ale i vy, vynaložili například na tvorbě programu, který si tady dnes chceme představit. A taktéž bychom rádi zvolili ustavující vedení, které, jak říkal Oťásek, tady bude maximálně rok a budeme rádi, když ti aktivní, ti, kteří se zapojí po dnešku, budou součástí toho dalšího vedení, demokratického vedení a zvolíme si toto vedení do těch 12 měsíců. Mám toho na srdci ještě spoustu, ale část těch věcí bych rád představil v rámci programu. Část věcí v rámci, řekněme, mé řeči do postu místopředsedy, ale slibuju, že nebudu zdržovat, tak jak zdržuju vždycky na těch debatách a slibuju, že necháme prostor hlavně vám potom v diskuzích. Děkuju.